Jsem. Víš, na co je víkend? Víš, na co je víkend? Tak nechlastej, čověče. Ty vole, to není náhoda, že se ženský namažou rychleji. A my? A vy byste byli tuhle. Co nám se vlezete? Vy se tady převlíká. Plačně. Jo. Tak byl jste v poradu. Moc těší, já jsem Radek.